Ahoj, opět se hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. Jak jsem čekal, sídlo bylo vypleněno a dobyto. Náš hřbitov Galeon, který tam byl ponechán svému osudu zapomenut a nehlídán, takže No, utrpěli u toho celkem, utrpěli u toho celkem slušný ztráty, takže to je docela výhoda, ale stejně se s tím bude muset vypořádat a než tam dojedeme, tak oni zesílej. No a my se tak musíme vydat tady s Sesamem a s Aranesou na plavbu za hřbitovem a za tou mrchou. PT se drží trošku po zádu, takže dáme ho sem takhle a s tebou s Charliem Topičem. Bychom tam teoreticky mohli zajet s Charliem Topičem taky. Protože tady je asi teďka zbytečný, aby něco dělal. Takže Charlie Topič by tam mohl zajet. Tak, co nás čeká dále? Čeká nás Benny Pitomec, který byl dosazen teda do armády a bude bojovat. A dále nás nečeká nic, kromě teda stavby zde. Což nákazu, chceme tady nákazu dělat teďka, úplně nechce se mi utrácet zbytečně peníze za něco, co nemusím. Spíš by to chtělo trošku ekonomicky někde něco podpořit. Co tady? Tady nic. Tady máme druhou armádu, která vzniká. Co s tebou, ale kamaráde? S tebou to bude docela zajímavý. S tebou tady budu muset zůstat teďka. Odklikl jsem pár kol, abychom se zbytečně nezdržovali tady opravdu nudným posouváním armád a admirál Galaton se tady vyjel, ale ty válčí s elfama, takže to by nás nemělo nějak zajímat, ale co mě zajímá je Silostra Direfin, která vyjela proti nám a její armáda je není špatná. Tyhle čtyři kolosové jsou skutku zajímavý. Jo. Přepněme do normálního toho a pojďme na to. Tak. Vyrovnané. Krapánek, která podle toho, jak vypadá mapa, na které si. Jo, to je furt ta stejná mapa, kterou jsme bojovali už třikrát, čtyřikrát. Škoda, že tam nedali víc map do toho, do té nabídky těch map, na kterých bojujete, když se setkáte na moři. 25, nádhera, zahajeme rozmisťování, my máme teda velkou nevýhodu, že bojujeme bez PT-ho. Že PT není součástí, ale snad to nějak přežijeme. Tady vytvoříme na střídačku dva regimenty. Jakožto náš tady čelní val, budeme zase držet tuhle pozici, tahle pozice je taková asi nejzajímavější pro mě. Jak jsme na tom s dostřelem, dostřel krásný, takže minimálně vyprovokujeme určitě k pohybu a naše speciální jednotky sem, sartosanská pěchota. Sem. Střelci si to dají sem. Oni tam mají dva moždíře, takže
Jo, tady už není, aha. Hranice. Tak, můžeme dát takhle. No a Aranisa zde, Benny zde, to by bylo tak akorát. Myslím si, že můžeme zahájit bitvu. Ti můžou začít hnedka pálit. Posily dorazily. Tři regimenty sirén, to je krásný. Dva regimenty sem, my hnedka jdeme pálit naše kartáče a naše dělové koule. Jo, to je... to je artilérie. Oh. To jsem... neviděl. To jsem se nepodíval. To je zajímavé. To je jako za Tomb Kings, ok. Co tady máme dál? Dva regimenty truchlivých děsů. Počkej. Ty toho máš nějak hodně, kamaráde. Vy jste tady, aha. Ok, no pojďte sem. A tady je pěchota. Vypalte na ty kolosy. Trv 30 sekund, ok. Soustřeďte palbu na ně. Na ně. Shite. Nevím, jestli tam budeme posílat normální pěchotu, to je asi zbytečné. Pojďte zpět. Kdo to tam je? A je, oba regimenty tam dostávají těžce na frak. Kde je Benny? Zrovna v tom lese se tam musíme matlat, kde není pořádně nic vidět, nedá se pořádně nic označit. To je prostě výborný.
A vy se stáhněte. Pánové, myslím, že by bylo záhodno přestat pálit. Ne, vy pojďte zpět. A je. Tady to není dobrý, tady to není dobrý. On má hodně hrdinů. To nás zdržuje teďka dost. A ty obři, nebo ty kolosové. Jop. Naši halapartníci jsou rozmetaní, takže ty si s tím neporadí úplně. To jsem měl poslat už dávno teda. Pojďte na něj. Co vy tady utočí na... Dobrý. A. Houževnatí protivníci. Odolní parchanti. Dostali jsme zabrat. Zrovna se to muselo střetnout tady v tom jediném tady. Kdo ještě bojuje? Aha, dav pirátských zombí plavčíků. Výborně. Benny neutrpěl žádný zranění, to je neskutečný. Můžete zabít už? Můžete je zabít už? Ne? Hurá. No. My jsme přišli o palubní střelce, to tam musel ten, tenhle jsem parchant, ten truchlivej děs to tam musel, teda tenhle parchant, trošku vyřídit, ten se tam mutal. Hej, naši truchliví děsové a kolohnáti tam trošku zavrávorali v linii. No. Jo, střelectvo nám ani tak problém nedělalo, ale ty kolosové... A ty hrdinové, zbytek jako nic, jo, to bylo v pohodě. Jo, oni byli na tom, já jsem si říkal, co tam dělá ten Prometean. Zbytek jako, to vůbec nebyl problém, ale ty hrdinové, ona a ty kolosové. To nás stálo mnoho sil. Dobrá, výborně. Aranessa Salt Spite. All bones on deck. The Queen of Tides. Okay. Tak vás jdeme vylevlovat. Ona má těch schopností už dost. To dáme asi něco jiného. Na co ale? Ty armády máme... dělostřelce můžeme podpořit, jí bychom měli taky podpořit trochu, ať to tam stojí za to. A Robin... Robin to by měl začít trošku jako... řešit. On vydrží hodně, ale ta damage, nevím. PT vyleveloval, PT ani nebyl součástí bitvy, to je škoda, ten by se tam hodil docela dost. A ještě tu máme Sama Samíka.
Tak, pojďme se přiblížit. Zabereme zpátky hřbitov Galeon. To nás trošku teda jako posadí... Dobrá, ty můžeš jít zpět a ty můžeš jít zpět. Myslím, že to bude trošku třeba horší. Ale nakonec nebylo. Dobré. Peníze máme nějaké. Máme nějaké peníze. Můžeme něco postavit. Tady můžeme postavit. Tohle určitě postavit. Tohle určitě postavit. A... možná nějakou vojenskou budovu tady. Na verbování. Tohle asi. Jinak je tu veřejný pořádek, ten nás asi tolik netrápí, nákaza. Dobrá. A v Carcassonne, tam čekáme stále. Pirátské útočiště, pobijeme čokly. Charlie Topič. Dobrá, my stoupáme furt, neskutečně jsou proslulostí. No, to nevím. Dobře, tak stoupejme dál. Co teďka budeme dělat je ale, že dobijeme hřbitov Galeon. Jo, ale ježišmarja, tady to je jinak, že jo. My musíme jít na souš tady a pak zautočit teprve. Teď to nebude... Jo, no, teď to nebude fungovat, takže... Takhle. Musíme prvé na souš a pak můžeme zautočit, ok. PT, pojď prosím tě, spoj se tam s Arnesou, ona je bez tebe úplně ztracená, ale... Ty se tady vyloď zase. Budeš trénovat. My můžeme... Můžeme naverbovat nějakého admirála legendárního. Otázka je, k čemu ho teďka potřebujeme? Odpověď je, nepotřebujeme. Takže asi to necháme zatím bejt, ale máme to odemknutý, plus máme imunitu v těch bouřích a ve všem, to se docela hodí. A chtěl by to bonus proti těm velkým, no. Lučiny nájezd, jo? Kde pak? Aha, to není hezký. Výborně. A ještě jsem zde zahlídl, že Durtu má nepovolený vstup. Durtu chce zase vyprášit ty svoje... Ne ten svůj kožich, tu svoji kůru. Asi něco v tom smyslu. Carcassonne. No, tady zase Carcassonne necháme Carcassonne a... ty kdy my... Počkej. My když zautočíme... Yep, jsme tam. Jsme součástí a... Same, ty to povedeš, hele. Ty potřebuješ stejně zvednout věrnost trochu, takže jdeme na to. 13 je málo. Zkusíme ještě s tím. Snad nám to přidá více a... Nepřidalo, ale taky neubralo. Dobrá. Pojďme útočit zde. Pojďme útočit na tomhle vršku. A... Tady se rozestavíme. S našimi jednotkami. Nemáme příliš mnoho střeleckých jednotek, což je... Ne? Škoda. U sama, ale sám byl vždycky takový jako... Že neměl být úplně samostatný, řekněme. Sam měl být jako podpora. Spíš další nějaký armády. Ale Holt teďka povede útok. Uvidíme, jak si chlapec bude vést. Protože
nebude moc sám pomalu útočit, vzhledem tomu, že je velmi zraněn. Tak to nebude úplně nejlepší nápad, aby útočil. Ale může se hezky dívat, jak jeho armáda to zvládne sama. Samozřejmě za doplnění tady jednotek Aranesi. Hlavně teda Robina. No, hlubinné stráže tam úplně posílat nebudeme. Vás bychom tam mohli poslat, vás bychom mohli poslat sem. Tohle bychom mohli poslat určitě sem. Ty palubní střelci mě trošku štvou. A už to letí, už to padá. Bum, bum, bum. Ničivé to útoky naší artilérie. Pojďte vpřed. O ne, můžeš zůstat to kousek tady. Vy můžete jít sem. Zbytek tam asi pravděpodobně víceméně zůstane, protože ho nemám stejně úplně jak využít. A jenom by se tam motal. Jo, vás použiju, ale... Nelme se. Už se vydali na pochod. Tady mají artilérii, teda jednu. My můžeme odlákat tyhle jednotky. Tyhle regimenty. Ty se za náma vydají. A my máme rychlost 95, oni mají pouhých 50. 23. Takový štrudl pejsků. Ještě lehká jízda. Si to tady povede tudy. No, na vás jsme tady připravený, hele. Oni tady mají, jo, to je nafouknutá mrtvola. Aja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 j
Ne, přeskupit. Radši přeskupit a pak až pálit. Dělostřelectvo, zaměřte se na ně, dělostřelci, zaměřte se... A zkuste vypálit pár salv na ně. Vy se zaměřte na ně. Vy se zaměřte na ně. Vy se zaměřte na ně, tak. Střelci! Pal, okamžitě. Pál! Oni to nestihnou. Utečte. Teď by to mohli... Ne, to mu nic neudělali. Tady se to... Moc. Řeže, tak a... Jo, vy to hoďte na ty. Kdo to tady je? Jo, pěchota. To není dobrý, to fakt není dobrý tohle. Araneso a... Pojď to tam vyřešit, prosím, pěkně. Ty byste tam taky mohli jít vyřešit a mohli bychom dát tohle z toho. Vy, pánové, se stáhněte okamžitě zpět, protože jinak to tam nechutně odskáčete. Vy zničte tohle, vy byste se mohli protáhnout, i když se tam určitě neprotáhnete, to je naprosto jasný, že ne. A naše jízda by mohla konečně zničit tohle. Ty dva regimenty jsou někde tady asi schovaný. Dobrá. Tady se děje co? Tady se děje tohle. A... Au, dobrý, nic neudělal. Před! Tady to zvládnete. Můžete napadnout takhle. Yep.
Vy na ně. Vy vpřed na ně. Vy přestaňte pálit už. Zase. Sartosan, ne, to jsou pirátský zombíci. Oh, wow. No dobrá, fuj. Už to začalo být poměrně nebezpečné. Dobrá. Konec. Ne. Utečte. Vedle. Ještě, že neumějí střílet. Přišli jsme o regiment, možná o dva. To je nemilé. No, ty tam měli docela špatné místo. Narazili na sirény a na hlubinný stráže. A podpora od sirén a kolohnátů přišla pozdě. Ne, tak o jeden regiment jsme přišli nakonec. Dobrá. To by šlo. Pojďme to okupovat. Je to naše. Provincie je naše. Výborně. A Robin tady zůstane. Teda Robin sam tady zůstane nějakou dobu. A Aranessa pojede domů. Protože bude verbovat nové jednotky. Tak. Charlie Topič, ty jsi nějak levluješ, kamaráde, poslyšel. Šířit veřejný pořádek, to by možná mělo být jako šířit veřejný nepořádek, pojmenovaný taky někdy. A můžeme... Hele, můžeme založit za 3600 zátoků. Pojďme to prubnout. Tak. Dobrá, a tady potřebujeme spíš růst asi. Jo, určitě. Tak, dobrá. Někde můžeme něco stavět. Tady se přibližuje Durtu. Tady nám vznikla spoura, nebo spoura, tady prostě sanací spurní Bretonci, což se mi nelíbí úplně. A docela bych se tam asi zajel podívat za nimi. Naverbujeme tady něco. Co tady naverbujeme ještě? Nějakou pěchotu by to chtělo. Co to doplnit obyčejnýma pišákama? Základ tam nějaký je asi. Ještě to tady neukazuje celkový počet. Počkej, on má 12, my naverbujeme 7, to je 19. Ještě někoho tam dáme, oživený kolohnáty, tak. Výborně, no, myslím, že si můžeme dovolit na chvilku odjet. Za chvilku se zase vrátíme. I will parley with you, but if I don't like what I hear. No. Skrolk mi vyhlásil válku. Zajímavé. To se mi nelíbí. To není hezké.
blood, fool. Salt and blood. Skegiové nám chtějí dát mírovou smlouvu, proč ne? S váma nemám žádný problém. Nevím, proč bychom měli být dále ve válečném stavu. To je absolutně zbytečné. Ty na mě furt tady dělej nájezdy. Jo, a už se přiblížili takhle. A vřeštící stáda ještě je tady. Okay, to se klidně tam přibližujte, to mě nevadí. Co mě vadí? Je. Když mě tahle ta mrzká lůza bretonská tady okupuje, no ani neokupuje, nájezduje moje provincie. To se mi opravdu, ale opravdu nelíbí. Kde máme toho našeho? Kde? Je tady, on je teprve tady. Se ještě nepohnul. Okay. Pojď se pohnout. Tak. Výborně. Pojďme. My pojedeme asi sem do Zandry, protože tam naverbujeme daleko rychleji ty naše jednotky. Což bude docela asi vhodnější. Tady se sám doplňuje. Já bych mu docela rád dal nějakého dalšího někoho do toho, do Foroty, ale jaká budova mi dává truchlivýho děse? Tahle, co? Dobrá. No, tak postavíme tady tohle. By se docela i hodilo. Ale první věc, co tam budeme muset postavit, je na růst. A jo, to bude příští kolo. OK. A sama má nějaké nové vlastnosti, to je šikovný. Pojď sem, něco ti podpoříme, kamaráde. Tebe bychom měli možná teďka podpořit, protože už by to taky chtělo, abys byl lehce podpořen. A tak, určitě chceme tohle a určitě budeme chtít, no to budeme chtít potom, ale teďka tohle pravděpodobně. No, vezmem tohle teďka. Tak, výborně. Tak, co? Ještě můžeme něco? Jo, můžeme upgradeovat tohle. Chcem tady ty střelce, děl střelecký přízrak. To asi nechceme tady tohle z toho. Já to nechci teda mimochodem. S těma jsme ve válce, co oni mají? Jo, říše, dobrá. Ty nás klidně napadnout můžou asi, nevím, jim to nějak zřejmě zásadně nepomůže. Kdyby by mě zajímalo, kam zmizel ten parchant tady. No, jsem zmizel, okej. Mně se nechce za pohraničníma knížatama. Tam se mi teda jako úplně nechce, ale... zase odejdu a on se zde bude opět roztahovat. Jo, hele, diplomacie, to jsem se chtěl podívat. Tak, utonulci. Nechcete mír? A... Jo.
To už nechtějí. Dáme takhle 6300. Moje požadavky za mírovou smlouvu. Děkuji, rádo se stalo. Tak, upíří pobřeží, nechcete. Výborně, dohoda o neútočení. Já s nima tu dohodu někdy poruším, nebo poruším, zruším ji, ale teď to nebude určitě v nejbližší době. Co kdybychom jim trošku poslali peníze? Já s nima chci obchodovat. Dáme jim malý dárek. Uvidíme, jak se to projeví na našich vztazích, jestli to bude mít nějakou budoucnost či ne. Ale doufám, že by mohlo mít. S náma nikdo úplně jako nechce jít do nějakých extra tady vztahů. Kemry, no vy jste tam moc blízko, pánové, vás nechci, poraniční knížata, určitě ne, dobrá, dobrá, takhle by to stačilo zřejmě, co dál, kdo dál, Charlie Topič, okej, okay, pojď, pojď se podívat. Tady se dějou věci, hele, tady jsou bestie, stavět, kde, co, jak a zde, okej, okay. Tady se to klesá, to není dobré. Hlavně není dobré, že to je tak dlouho bez obrany. Tam to bude chtít co nejdřív poslat zase zpátky armádu. Dobře, a dnes se nám... Jak vy máte... Sem k téhle hranici, tak to objedeme. Nemusíme bojovat s ním za každou cenu. Nejsme zrovna teďka ve stavu asi, kde bychom mohli nějak extra bojovat. A... Mě zajímalo, jestli teda ta nákaza, která jako tady tohle s tom, upíří nákaza přilehlých provincií. Tohle se počítá se jako přilehlá provincie, že jo? Takže ta nákaza tady vzniká od nás. Aha, okej, dobrá. Můžeme tam založit tu zátoku. Zátoka založena, to je krásné. Tak, a my máme na výběr buď to tohle, což tam přidává maximální počet hrdinů pro truchlivé děsi. A tímhle zvedáme ty počty. OK, to není úplně ideální. Upíří nákaza, to je dobré. Příjem, oblast ve tvém tahu bude viditelná, příjmy z obchodu. To je, chystáme se na invazi, takže tohle. To je asi tak nějak jako jasný. Kdo tady s kým válčí? Jo, Tomb Kings, ok, Bretonci jsou zaměstnaní, minimálně tady, jak se jmenují, rytíři ohně jsou zaměstnaní. Tím pádem by neměli mít šanci moc pomáhat Teganovu tažení, i když Teganovo tažení ono má dost sídel tady, ono se to nezdá, ale 5 sídel. Rytíři řádu Origo. Já si furt myslím, že bychom měli jet od rytířů řádu Origo a přes Alhaik. Vzít to v podstatě takhle. Ideálně Jezírka zoufalství jsou malý sídlo, Bel Aliat jsou malý sídlo, Martek je malý sídlo. Takže ideálně mít dvě armády. Zautočit na tohle, sjet sem a rozdělit se takhle. To by bylo asi nejlepší. Dobrá, tady teoreticky už se nic dít nebude. Takže můžeš jet zpátky dolů. Ty asi pomůžeš Adanese to tam dobít. Asi to budeš ty. My už máme tohle, sakra. Co kdybychom si to naverbovali? Nekrofexkýho kolosa. Asi ano. Asi bychom mohli. Co bychom mohli je ještě tady konečně něco taky postavit.
a tady postavit počkej, jo, ne, dobrý, nic. Chceme tady pěchotu normální, tak a jo, dobrý, to by se mělo ubránit, a je, tady je scrollk, ulala, to není dobrý. To není dobrý, jak je na tom posádka tady, posádka je tak nějak vytvořena, plus teda je zde, sam, to je v pořádku, pouze základ, to se ubrání, to je bez problému. Kolik máme peněz? A něco, 4,5 je moc už, 4,5 už je moc, co tady, Durtu na to nemá, Durtu se stáhl, výborně, a my se stáhneme do příštího dílu. Tohle bude pro dnešek všechno. Já vám tak moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za Piráty ze Sartosy. A my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.